Vážení cestující, předvedeme na stupišti přijíždí osobní vlak číslo 6916 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou přijíždí vlak. Vážení cestující, předvedeme na stupišti přijíždí osobní vlak číslo 6916 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou přijíždí vlak. Ke druhému nástupišti přijíždí číslo 686 Lano Městské společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 18 minut.